Nazdar! Máme za sebou týdenní takový, řekněme, rodině kapelní test tohoto fungonového auta Škoda Elroq. Já vám o něm něco povím i o nabíjení, i o technice. Pokud vás to zajímá, ale bude to 3-4 minuty, chceme to udělat krátký, protože tak to prej má být. Pojďte se na něj mrknout nejdřív zvenčí, ne na mě, na to auto. Tak, o designu nemá příliš cenu asi hovořit, prostě někomu se nějaký auto líbí, někomu ne. Já tyhle ty věci nerozebírám. Mně se to líbí, už jsem slyšel u strejců v hospodě, když jsem tam do toho nakládal nějaké věci, že ty vole, ty Škodovky teďko dělají tak hezký auta, kdyby do toho dali klasickou 1.9, to by byl stroj, jo. No, tak já vám řeknu, že já bych klasickou 1.9 už asi dneska nechtěl. Podívejme se na... No, tak to bylo to takhle dobrý. Podíváme se dovnitř a to nejdřív řidiči. Pokud znáte aktuální modely Škodovek, tak se to vlastně moc neliší. Je tady o něco menší palubka, klasický displej s infotainmentem, klasický volant, volant má být kulatý, že jo. Celkem normální volič automatu, jako je u Škodovek. Překvapilo mě, kolik je tady místa, jo. Musím říct, že my jsme třeba měli možnost přesednout přímo z auta do auta z Tesly Model Y. A tady, takhle když si sednete, tak je to prostě to auto prostornější. Je to super, na nohy, na hlavu, jsou tady všude držátka, tyhle ty, což třeba Tesla nemá nikde. Tady je dokonce i u řidiče, takže i když jste kripl, nebo trošičku nalitej, tak se můžete takhle chytnout a vylezete. Jo, mě občas taky chytnou záda, tak se to hodí. Co se týče místa vzadu, úplně v pohodě. Vidíte, že místo na nohy super, ne, že byste si je úplně natáhli, ale prostě dá se to. Důležitá věc, potahy sedaček tady zezadu koženkový, takže když vám to okopou, ať už opilci nebo děti, vemete hadr, utřete to, tady vidíte, že to bude potřeba taky vyluxovat. Mám s tímhle autem jeden velký problém a to jsou sedačky. Absolvovali jsme s tím Bruntál, Ostravu, nějaký tyhle ty delší vejlety. A ať už vepředu nebo vzadu, všude vás po 2 hodinách bolí záda. Ty sedačky nemají téměř žádný boční vedení. A jsou na můj, teď jsem chtěl říct zadek, ale to nechci používat slovo zadek, tak na můj vkus jsou moc měkký, nebo já nevím, čím to je, nejsou tam dobře podepřený stehna, to znamená, že to posezení, když se tam sednete v autosalonu, je to fajn, ale když tam jedete 2 hodiny, tak budete nadávat. Osobně, kdybych si zadával tohle auto do výroby, tak zvolím, můžete si to najít v nějakém tom konfigurátoru. Určitě bych zvolil nějaký sportovnější sedačky, určitě se tam za 10, 20, 30, nevím, tisíc dají doobjednat. Rozhodně doporučuju. Pojďme se podívat na to nejdůležitější, co každýho zejména v Čechách zajímá. A to je kufr. Co bych vám řekl o jeho velikosti? Podle mě 3 kytary se nám tam nevešly, to znamená, že jsme museli skoupit 1/3 sedaček a kytary byly natažený. Jo? Dobře, jenomže která česká rodina potřebuje 3 kytary? Česká rodina potřebuje daleko důležitější věc. A tady vidíte, jak se s tím Škoda Elroq popere. Kdybych tam dal 6. basu, tak už bude jezdit, protože už by musela jít takhle do patra. Zkrátka dobře, takhle se jich tam vejde 5. Já když jsem testoval Ford Explorer, dal jsem jich tam 6. Ovšem opticky ten kufr vypadal menší, tak moc nevím, jak je to možný. Jo. Tady vidíte mimochodem, že je tady průvlak na lyže, to znamená, jedete-li s rodinou v zimě, tadyhle si můžete dát 4 lyže a 4 lidi pořád vezete. Je tady shodou okolností taky tadyhle udělám cvak a hele, co se stane. A můžeme si připřáhnout vozejk a odvízt třeba bordel na sběrný dvůr, tak jak to zrovna vozíme my. Takhle jednoduše to zase zacvakneme a je to. No, vepředu žádný kufr není, což je známá slabina prostě elektrických aut od koncernu Volkswagen. Vepředu mají klimatizaci, posilovače, výkonu, elektroniku, ostříkovač a tak dále.
když otevřete Teslu, máte tam díru jako kráva, dáte tam další basu piv, tam, tady u toho, bohužel tam nedáte nic. Hele, myslím si, že to stačí, zavíráme kufr a jdem se projet. Jdeme se projet. Auto nám chytře ukazuje nashledanou, ale to je moje chyba, protože já jsem teď jako nevystoupil úplně, jo. Máme tady klasický startovací tlačítko, jako se dneska dělá běžně. Ovšem není potřeba, všimněte si, že ho nezmáčknu, jenom šlápnu na brzdu, auto nám ožívá, tady se nám dokonce ukáže. No, hodím blinker, zařadím Dčko a jedu, tamhle ten je daleko, tak to se tam vyjdem a můžeme jet. Máme prostřední specifikaci, to znamená, to auto se jmenuje Elroq 60, 60 značí tu prostřední baterii a auta s touhle baterkou mají ten prostřední výkon, to znamená 150 kW. Ty nejsilnější mají 210, tohle je zadokolka 150, ještě dělají taky, ještě s menší baterkou, 125 kW. Já si pamatuju, že když jsme byli mladí, tak jsme si s kamarádem od jeho táty půjčovali tehdejší dvojkovou oktávku RS, benzínovou, která měla 147 kW. A my jsme s tím lítali jako hovada, teď jsme si říkali, ty vole, závodníci, rozumíš, jo? Dneska vidíte, že relativně obyčejný auto má 150, zrychluje samozřejmě krásně a úplně to stačí. I když jsme jeli v tom tři veliký chlepy s nástrojem a tak dále, v pohodě jakýkoliv dálniční předjíždění nebyl problém. Myslím si, že ta verze 125 už by byla jako na hraně, protože přece jen to auto je těžký. Co se týče asistentů, celkem žádný, jako celkem s tím nic moc dělat nemusíte, jediný, co já vždycky si tady kliknu a vypnu si to držení v jízdních pruzích, protože to vám občas docela jako protivně cuká volantem, takže to se mi nechce. Podívejte se na spotřebu, ta jako takhle na takových okreskách vychází na úžasných 12, 13, třeba 14 kWh na 100 km. Což když si spočítáte, že třeba nás nabíjení doma stojí kolem 6 korun kWh, tak ty náklady prostě jsou naprosto směšný a stejně někde kolem koruny na kilometr máš smůlu, holka, nevyjdeš se. Viděli jste stopařku. No, na dálnici se je to samozřejmě o něčem jiným, tam jsme jezdili kolem 21, 22, pokud jsme jeli klasický tempomat 120, 130, tak hold tam i ten dojezd samozřejmě padá, takže my když jsme jeli třeba do Bruntálu hrát, jsme měli takovou štílečku Bruntál Ostrava, tak do toho Bruntálu jsme jeli přes Vysočinu po takových silničkách, byla to krásná koukací cesta, přijeli jsme tam s průměrem nějakých 16 a ještě nám baterka zbyla. Když jsme pak druhý den v noci jeli po dálnici z Ostravy zpátky, tak jsme museli dvakrát dobíjet, protože prostě na té dálnici elektrické auta žerou a kor takhle vysoký. Je ovšem pravda, že během jednoho dobíjení jsme si dali párek rohlíků a kafe a cigáro a vyšlo to tak nějak, byli jsme tam asi 4 hoďky. No a během druhého dobíjení jsme si zase na Pávově klasicky dali výbornou gulášovou polívku a jelo se dál. Takže já to nevidím jako velký problém. Jo. Samozřejmě elektromobil, to znamená skvělá dynamika, skvěle je to tichý, jo. Tady slyšíte, že nic neslyšíte. Jo. Prostě žádný vibrace, nic takového, ale to mají samozřejmě logicky všechny elektromobily společní. Já si myslím, že tady ještě můžeme udělat takové jako pár záběrů, tady na naší krásnou krajinu, tady kolem, no tady zrovna nic vidět není moc. Za chvilku budou takový hezký panoramata, ale už to asi stačí. No, to jsou nějaký rády a navigace, takovýhle věci. To všechno. Já už jsem vám chtěl říct jednu věc, ale to jsem vám vlastně říkal o těch sedačkách. Takže víme všecko. Držte vlnu. Alfik na drátě. Nazdar!